Tak já vás vítám na mé druhé přednášce dnešní, na které budu mluvit o Redis cache, převážně o Redis cache obecně. V závodce vám napsáno Azure, jednoduše z toho důvodu, protože Redis cache můžete používat i v prostředí Azure, bez jakékoliv nějaké složité zprávy. A podobnou přednášku jsem měl i na MS Festu, a dneska na ní mám trošku méně času, takže budu méně klikat v konzoli a budu ukazovat hlavně různé příklady toho, jak se ta Redis cache dá použít. Jenom krátce se představím pro ty, co nebyly na mé předchozí přednášce. Jmenuji se Jirek Holajec a jsem softwarový a cloud architekt pro platformu Microsoft.net a věnuji se primárně webovému vývoji a v podstatě všemu, co s tím souvisí. Stejně jako v minulém případě, můžete si stáhnout tuto prezentaci, můžete si stáhnout později nebo podívat se později na záznam této přednášky na stránce odkaz.me/redis. A zároveň tam budu průběžně přidávat nějaký důležitý odkazy, hlavně odkazy na tooling, který si můžete nainstalovat, abyste s tou Redis cache mohli pracovat. A během těch 45 minut se podíváme, co to je Redis cache, jaké má základní vlastnosti, na nějaké nástroje, pomocí kterých s ním můžete pracovat, a trochu více zaměřím na klíče, tam jsou určitá specifika, zmíním pipelining a pak se pustíme do těch jednotlivých příkladů. To slovo Redis je zkrátkou pro Remote Dictionary Server. Znamená už vlastně z toho názvu, jakoby vycítíte, že se jedná o nějakou slovníkovou záležitost. Je to úložiště, které slouží pro ukládání, mohli bychom říct, páru klíč hodnota, ale v případě té Redis cache je zajímavé, že tou hodnotou může být jedna ze speciálních struktur. Těch struktur je celkem asi 6. Jsou to stringy, sety, nějaké listy, hashe nebo nějaké sorted sety. A zase specifikum je, že každý ten speciální typ hodnotový poskytuje nějaký extra operace, které můžete dělat nad tou hodnotou uloženou. Co je důležité, že je Redis cache open source, to znamená, můžete si stáhnout i případně zdrojové kódy, můžou to udělat jiní vývojáři, a taky díky tomu vznikla celá řada různých klientů pro mraky různých platform. Není to jenom věc C#, .NETu, dokonce naopak, ta Redis cache má spíše, nebo těší se větší oblibě třeba na Unixových serverech. A nicméně pro nás jako .NET vývojáře bude důležitý jeden klient, který se jmenuje taky Exchange Redis, o kterém budu mluvit a který vám pomůže vlastně komunikovat s tím Redis serverem. No a druhý, co tam víte ještě zvýrazněno, je to, že v operační paměti to je strašně důležitý, protože tím vám odpadají veškeré IO operace, které trápí vlastně standardní komunikaci, pokud ukládáte data třeba do relační databáze. A díky tomu ta Redis cache je strašně rychlá a používá se primárně jako mezipaměť, to znamená, že data, ke kterým často přistupujete, tak tím samozřejmě nepřistupujete jenom stále do toho drahého úložiště nebo drahého zdroje na získání těch dat, ale naukládáte si to do té Redis cache. A že Redis cache tam prakticky bychom mohli zaměnit to Remote Dictionary Server na Remote Dictionary Service a dostali bychom se na definici Azure Redis cache. Je to zkrátka služba, která je založena na té Redis cache a té mezipaměti. Je spravovaná Microsoftem, to znamená, že odstíní vás to od toho, že byste museli si ten Redis server instalovat na svůj počítač, nějakým způsobem si to nastavovat, nastavovat si prostupy a tak podobně. Prostě všechno je to zase klikatelné v tom Azure portálu. Zmínili jsme, že Redis je in-memory, je to uložiště, tedy klíč hodnota, kde to hodnotou je nějaký strukturovaný typ, tomu se ještě dostaneme. Standardně je Redis cache neperzistentní uložiště. Vždycky říkám, že docela dobrý pravidlo je, že když něco chcete do té Redis cache ukládat, tak je dobrý se zamyslet nad tím, jestli vám bude vadit, když o to data přijdete, co tam uložíte. Pokud vám to nebude vadit, tak jste na dobrý adrese, pokud vám to bude vadit, no vám to aspoň trochu bude vadit, tak je dobrý se zamyslet nad tím, jestli tu Redis cache používáte správně, jestli byste neměli třeba použít jiné řešení.
Ta persistence se tam dá nějakými způsoby řešit. Ty řešení jsou dvě, RDB a AOF, Append Only Files. Liší se to v tom, že RDB jsou nějaké snapshoty, které se vám periodicky vytváří, což má tu výhodu, že vlastně získáte kompletní otisk té paměti a všeho, co tam máte uloženo. Nevýhoda je v tom, že tím, že to probíhá periodicky, tak vlastně tam máte vždycky nějaký časový okno, po který teda ta nemáte zazálohovaný. A zase říkám, nemělo by to vadit, jo? Protože je to rediskaž, většinou to máte pro to, abyste ulevili zase zátěži někde jinde a nemělo by to úplně vadit. Druhé řešení je ty append only files, tam se ta persistence pak řeší tak, že vlastně každý příkaz, který jde, nebo každý zapisovací příkaz, který jde proti té rediskaši, prochází nějakým, řekněme, auditem, to můžeme nazvat jako audit, ten příkaz se někam odleje a vy, kdybyste pak chtěli rekonstruovat tu cache, tak vlastně spustíte ty jednotlivé příkazy, se vám vlastně sekvenčně naspouští a dostanete se tam, kde jste vlastně skončili. Rediskaši je single-threaded. Mám závorce vedenou atomici tu operací. To je celkem jakoby výhoda, protože nemusíte řešit nějaké lokování, nemusíte tam řešit moc konkurenci. Zkrátka tak, jak ty příkazy letí na ten server, tak se odbavují. Má podporu transakcí. O těch transakcích moc mluvit nebudu. Oni ty transakce fungují trošku jinak, než jste třeba zvyklí u relačních databází. Tady u té rediskaše jsou samozřejmě také izolované. Ta izolovanost tady vám zajistí, že pokud vykonáváte nějakou transakci, několik stepů, které jsou uvnitř, tak máte jistotu, že vám tam nějaký klient do toho nevleze. Na druhou stranu tam třeba nejsou rollbacky, zase řeší nějakým jiným způsobem, třeba sledováním klíčů, takže vy předtím, než zahájíte tu transakci, tak dáte watch na nějaký klíč a v případě, že by se změnil, tak pak jste schopni tu transakci zrušit. Zároveň ty kroky v té transakci se zkrátka provádí se sekvenčně a to, že se vám někde něco nepodaří, nějaký ten krok neprojde, třeba čtvrtý krok, který v tom transakci neprojde, to neznamená, že ten pátý se už nevykoná. Zkrátka se provedou všechny. Dále tady je rozdělena na databáze, to je jenom nějaký logický rozdělení té paměti, není to ani jakoby striktně dáno, je to prostě dynamický a ani to není zajímavý, prostě kdyby vám o tom neřekl, abyste pravděpodobně pracovali s tou první databází a vůbec byste o tom nevěděli, takže to ani není tak zajímavé a nebudete to pravděpodobně potřebovat. Zajímavý je clustering, který se dá použít k tomu, abyste vlastně, řekněme, zastřešili rediskaš do nějakých klastů, že máte více rediskaší. Ty data se vám pak mohou distribuovat do různých těch paměťových prostorů. Zvýšíte si tím propustnost aplikace. V případě, že rediskaš je tahle funkce, bohužel v premium plánu, který je jako docela drahý. Co je příjemné, je, že většina operací, které se řeší typicky s rediskaší, s těmi jednotlivými datovými typy, jako je třeba list, tak se dělají většinou s konstantní asymptotickou časovou složitostí, což je hrozně důležitý, protože to má velmi příznivý vliv na výkon. I když tam máte obrovské množství prvků, když máte nějaký list například a ten list obsahuje 100 000 prvků, tak díky tomuhle dokážete snadno přistoupit na ten první nebo poslední třeba prvek. Rediskaš můžete také použít jako LRU cache. To znamená, že vy si můžete říct, já použiju rediskaš tím způsobem, že jí dám 10 třeba MB paměti nebo nějaký množství operační paměti a nastavíte ji takovým způsobem, aby ona sama likvidovala ty prvky, které už se nevejdou do těch 10 MB. Takže třeba prvky, které nejsou často přistupované, necháte vyhazovat a místo toho tam necháte vkládat jiné prvky. Těch strategií, jak se to dá používat, je několik, kolem desítky, co mezi 5 a 10. Takže jsou tam třeba i možnosti nechat to random na té cache. Takže ona prostě náhodně vyhodí nějaká data zase povolí uložit. A pak poslední užitečnou funkcí je pipelining. Když se vlastně vůbec podíváte na ten graf, který tady mám, tak asi vás nepřekvapí, že rediskaš je v podstatě rychlejší než řešení, které jsou vedené pod tím. V podstatě rychlejší než standardní SQL. Ale tady zajímavý ten první řádek Redis Pipeline, kdy pomocí nějakého multiplexeru dochází k tomu, že ty příkazy, které dochází do rediskaše, se odesílají v nějakých větších balících, čímž se vlastně uleví té síti a jste schopni odbavit více těch požadavků a zvýšit zase propustnost aplikace. Tak, co se týče nástrojů, tak jako vývojáři .NETu pravděpodobně první, po čem sáhnete,
bude tady ten GitHub. Je tam port na port Redis cache pro Windows, je to 64-bitová verze. Možná někde jsem četl, že existuje nějaká 32-bitová verze něčeho úplně jiného, nějakého jiného klienta, to nedokážu teď říct. Já vždycky pracoval s tou 64-bitovou. A obsahuje několik nástrojů, jednak samotný Redis server, jehož instalaci jako zvládnete každý, to jenom kliknete párkrát na next, řeknete, kolik tam máte mít přidělenou operační paměti, jak tím končíte. A máte k dispozici CLIčko, což je command line interface, je to obyčejný příkazový řádek, ale takový docela interaktivní, hezky se s tím pracuje, to si ukážeme. A Redis benchmark, to je takový zase příkazový prostě řádek, který umí na základě nějaké konfigurace, kterou mu předhodíte říct, jaký množství požadavků by byla ta Redis cache v tuhle chvíli schopná odbavit. Vzhledem k tomu, kolik máte třeba virtuálních klientů a požadavků, které jdou proti té Redis cache. To ostatní není až zase tak zajímavé, jsou to různé další nástroje, které si pak můžete třeba v volném čase proklikat. Redsmin je zajímavý akorát pro nějaký online monitoring, ale má pouze verzi zdarma na měsíc. A zajímavý je pak ten Redis Desktop Manager, který používám hlavně pro procházení klíčů, když chci okamžitě vidět, co v té cache mám. Jinak ve většině případů se vystačím opravdu s tím command line interfacem. V dotnetích aplikacích pak budete používat balíček, který se jmenuje Stack Exchange Redis. A za ním mám ještě napsáno Strong Name a mám to tam proto, že ten balíček existuje ve dvou verzích. Tady ta verze Strong Name, to je jenom jiná v tom, že ten balíček je nějakým způsobem podepsaný. A kdybyste používali Output Cache Provider nebo Session State Provider, tak ty používají taky podepsaný DLLK. A budete potřebovat tady tu verzi Strong Name. Ukážu krátké demo, jak vypadá ten command line interface a ty základní nástroje a jak se s tím dá pracovat. A potom, co si nainstalujete tu Redis cache, tak ve složce program files budete mít složku Redis a takovou tou bránou, která vám umožní pracovat s Redis cache, je ten Redis CLI. Dá se spustit prostě, že na něj kliknete nebo můžete předat nějaké argumenty. No, což uděláte v momentě, když budete se chtít třeba připojit vzdáleně na Redis cache, která je na Azure. Takže tam pak je možné připojit se, jenom se tam použije nějaký přepínač, třeba A jako host a P jako port, a plus nějaký přihlašovací údaje. Když se tady tím způsobem přihlásím, tak vidíte, že jsem tady na nějaké IP adrese 127.0.0.1, což je tady ten localhost, a mám tam port 6.3.7.9. Tady mi ta Redis cache teď aktuálně běží, a kdybych se chtěl k ní připojit, tak tohle je ta adresa, kterou budu potřebovat. Si ještě taky ukážu. Z těch operací, které budete nejčastěji potřebovat na začátku, budete pravděpodobně potřebovat nastavovat si nějaké klíče. Tady vidíte, že když tam napíšu set, ten příkaz, tak už mi to automaticky napoví, co by tam mělo přijít dál. Takže můžu dát třeba set jméno Mirek plus X a nějaký množství sekund, po jakou dobu má ten klíč přežít. Kdybych tam tu dobu nenapsal, tak ty klíče jsou v podstatě forever. Jo? Zůstanou v té cache, dokud třeba nemáte nastavenou nějakou tu politiku, která vám bude likvidovat ty klíče. Takže tady mi to jenom vrátí OK, to znamená, tam ten klíč mám. Kdybych si chtěl ověřit, jestli tam ten klíč je, napsal jsem nějaký jiný, tak mi to vrátí tohle, ten nil, znamená, že tam není. A v případě, že dám přímo jméno, tak mi to vrátí ten řetězec. Set get jsou tedy příkazy, které umožňují pracovat čistě s řetězcovou hodnotou a ukládat mi někam do té Redis cache. A kromě nich ještě budete, určitě se vám bude hodit pár dalších příkazů, to je exist, který použijete v momentě, když chcete vědět, jestli v té Redis cache je nějaký klíč, to vám vrátí jedničku nebo nulu, možná mám pocit i minus dvojku, když je to snad vyexpirovaný. A ještě vás může zajímat TTL, což je nějaký ten time to live, který je momentálně 5.5.3 sekund, že bych to pustil znova, takže už by tam měl být zase jiný. A poslední ještě příkaz, který se hodí, je inject debug, no debug objects teda. A tady ten příkaz, který mám jednak, řeknu to na nějaké místo v paměti, kde se nachází to, na co se ptám, což není zajímavé. Zajímavé je tam tohleto LRU second sigil. I když bych vůbec neuvedl, jakou má mít time to live, ten daný klíč, tak ta Redis cache se interně vede hodnotu second sigil, která říká, jak dlouho ten daný klíč už nebyl potřeba
a potřebují právě proto, aby později mohla se rozhodnout, které ty klíče zlikviduje. Co se týče ještě té likvidace klíčů, tak tam probíhá dvojím způsobem, jednak aktivně, jednak pasivně. Co si pod tím představit? Jednak, když té rediskeši máte třeba 100 000 klíčů, tak nějaké procento, mám pocit, že to 25% nebo 20% těch klíčů je průběžně náhodně vybíráno a kontrolováno na to, jestli ještě tam té cache mají být. Kouká se na ten time to live. Pokud nemají, tak ta rediskeši automaticky likviduje. To je první způsob. A plus tam ještě kolem toho je nějaký další management, že to nemusí být přesně těch 20%. A druhý způsob je ten, že vy přistoupíte na klíč a těsně předtím, než se k tomu klíči dostanete, tak ta rediskeš zjistí, že už by tam neměl být. On tam sice je, ale už by tam neměl být. Takže to je ten druhý způsob, kdy ona zjistí, že tam nemá být a tudíž ho odstraní a vám jenom řekne, že už tam není. Tak, to jsou nějaké úplně základní příkazy, které jsou v té konzoli. Kdybyste se po nich píděli, tak doporučuji stránku redis.io a v sekci commands pak najdete všechny příkazy seřazené podle toho, s jakým tím typem chcete pracovat. Proto nemá smysl se tím takhle dál zabývat. Koukneme se, jak to vypadá v té dotnetí aplikaci. Když mám tady nějakou MVC aplikaci a chci pracovat s redis cache, tak si musím přidat daný NuGet balíček. A v mém případě, já tady napíšu Redis, aby to bylo vidět. Tady mám ty balíčky tři. Ten první je Stack Exchange Redis Strong Name. To je ten, prostě budete potřebovat maximálně bez toho Strong Name, proto abyste s tou cache mohli pracovat, abyste tam mohli ukládat hodnoty a další věci. A pak tady mám ještě dva balíčky, ten první je Output Cache Provider a ten druhý je Session State Provider, což ještě ukážu pak v dalším demo a to zase slouží k specificky k ukládání do cache, třeba když mám nastavenou Output Cache. Já se potřebuji na tu Redis Cache připojit, takže ve webconfigu mám pro tenhle účel Connection String, na lokální prostředí se připojím takhle jednoduchým Connection Stringem. Já budu potřebovat jenom tu IP adresu s portem. A co se týče pak Azure, tak tam na to existuje taky přímo connection string, on se dá vykopírovat přímo v portálu. Nezapomenu, taky ukážu. No a pak jak se k tomu teda připojit, to je jednoduchý. Doporučený způsob připojení je pomocí tady té konstrukce. Máte nějakou statickou property connection a tady nějaká lambda expression, která nejdřív si tady vytáhnu z konfigurace ten connection string a pak zavolám connection multiplexer connect a předám mu ten connection string. A vlastně tady tu connection pak používám třeba tady. A na tou connection si řeknu je database a na tou database už můžu dělat, co chci. To už je opravdu přímo ten klient pro tu Redis a pracuji s tou databází. Jak jsem řekl, by default pracujete s tou první databází s indexem 0, to znamená, že byste tady mohli mít klidně 0, eventuálně minus 1. Tímhle způsobem pracujete s tou výchozí databází. Já to připojení k Redis cache ještě většinou dělám přes nějaký kontejner, protože používám většinou nějaký IOC kontejner. Nejradši mám Ninject. A tam to pak řeším tak, že připravím si nějaký ten connection string, to se vytáhnu z App Settings. Vytvořím si objekt Options, do kterého vrazím ten connection string, aby se mi sparsoval. A pak tady nastavuju tři nějaké vlastnosti. Aborton connection file na false. To dělám proto, že když to injectuju, ale měl bych tady true, tak by mi v momentě, kdyby ta cache nebyla dostupná, všechno v podstatě spadlo. Jo, jakmile by ten kontejner začal rezolvovat všechny ty závislosti a rušil by tady ty závislosti, tak bych byl v tam. Já to jakoby odsouvám dál, ten problém. Takže kdybych tu Redis cache neměl k dispozici, tak se mi to jednoduše v tu chvíli neabortně, nedojde tam k žádné chybě. A až v momentě, když já pracuji s tou cache, tam si třeba zapsat, tak si ošetřuju a kontroluju, jestli se tam ten zápis třeba provedl nebo ne. Zároveň tady říkám, že tady mám tři pokusy na připojení a že tady mám nějaký connection timeout 3000 milisekund, což je teda až. Mám pocit, že 99% requestů, které jdou proti Redis cache, mělo být odbaveno tak do nějakých do těch 10 milisekund a polovina do těch spíš možná 3 milisekund.
jsou to opravdu krátký čas. Tady už pak jenom binduju, pokud mám někde GDU connection multiplexer, tak jenom říkám, že to má být vyrezolvováno zavolání metody connect a předání těch options. No a samotné použití, ukážu ten úplně nejprimitivnější příklad. Mám tady konstruktor, kam předám ten connection multiplexer. A tady mám třeba kešování primitivních typů. Takže zase zavolám get database. Jako pokud pracujete jenom s jednou, tak byste i tohle mohli nějak jako abstrahovat a mohli jste tam mít rovnou tu databázi a ušetřit si to na ten řádek. A tady na tím Redis třeba volám string get, čímž říkám, že chci vrátit klíč, který se mi jmenuje datum. Tak, teď ještě chci ukázat jednu věc, to je taky celkem důležitý. Tady na té Redis, na té stránce Redis cache je dokumentace, kde jsou všechny ty příkazy. Když se podíváme třeba na ty příkazy, podíváme se na třeba na listy, tak ty příkazy, tak jak je najdete tady, nejsou shodný s tím, jak se jmenují metody v tomto klientovi. Jo? Je to hodně důležitý. Skládá se to tak, že když zavoláte ten Redis, v mém případě to ta databáze, a chci udělat nějakou operaci, tak nejdřív uvedu název té operace, to znamená, že pracuji se stringem, a pak uvedu, co chci vlastně dělat s tím daným typem. Takže string get znamená, že chci získat string. Říkám to z toho důvodu, protože kdybych zavolal třeba Redis setMember, co si myslíte, že třeba dělá metoda setMember, teď když už třeba znáte tu myšlenku, jak to funguje. Set members. Kdybyste psali nějaký kód, tak co by asi dělalo set members? Nejspíš by to vrátilo nějaký membry, nastavilo nějaký membry. No a tady bohužel ten diskeši je to get. A je to z toho důvodu, že nejprve máte název zase toho typu, se kterým pracujete. Já tady pracuji se setem. Je prostě zkrátka ty. Jako máte string, tak je tady set, nebo list. A já pak jenom říkám, že tady chci vrátit members. Takže set members je get members v podstatě ze setu. Takže na to myslet a v podstatě, když se na tohleto zvyknete, tak jenom víte, že chcete pracovat s nějakým listem, teď tady chcete udělat třeba nějakou operaci push, tak už prostě víte, že potřebujete udělat něco s listem, takže tady dám nejspíš list a pak budu chtít udělat ten push, napíšu push a mám tady list left push nebo list right. Tak, to jenom k tomu, jak dohledat to, co budete potřebovat přesně dělat. Ještě ukážu možná ten tooling. Z toho toolingu používám ten Redis Desktop Manager. Používám ho jednak, že se můžu podívat na to lokální cache, to otevřu, tady mám nějaký klíče, co jsem si tam třeba testoval. A jinak to používám i na připojení k té Azureovské Redis cache, kde vlastně, když to otevřu tu nutnou databázi, tak tady mám vidět, co všechno tam mám nakešováno. Když to pak otevřu, tak se můžu podívat třeba na ten TTL a tak podobně. Tohleto nepoužívám z toho důvodu, že bych tam měl potřebu něco měnit, ale opravdu jenom proto, abych věděl, co v té cache je, jestli se mi to tam ukládá a tak podobně. Sumujeme se k Azure Redis cache. To, co jsem vám ukazoval, to funguje úplně obecně. To jsou prostě fakta kolem Redis cache a .NET frameworku případně a balíčku pro .NET framework. A samozřejmě vám nic nebrání rozjet si tu Redis cache na vlastním serveru anebo použít právě tu Azure Redis cache. Ta Azure Redis cache je poskytována v nějakých třech plánech. Basic, Standard, Premium. Každý ten plán je jednak stojí jiný peníze samozřejmě. A hlavně se liší, co se týče funkcionality. Teď aktuálně platí, že ten basic plán oficiálně doporučovaný spíš pro nějaký dev účely nebo pro nějaký testování, nebo úplně pro produkční nasazení. Pokud jakoby pro vás není to ukládání hodnot úplně nezbytně nutné a přežijete s tím, že tam nebude definováno SLAčko, tak vám ten basic bude stačit. Úplně bez problémů vám ho můžu doporučit.
Samozřejmě výkonnostně je Basic méně zajímavý než Standard a Standard je méně zajímavý než Premium. Nicméně ta výkonnost, kterou vám dá ten Basic plán, a to, jakým způsobem vám ušetří nebo tím zvýší propustnost vaší aplikace, oproti tomu, když budete fungovat čistě proti třeba nočnímu úložišti, tak to je opravdu obrovský benefit, takže vůbec bych se toho nebál. Standard má výhodu, tedy, že má definováno nějakých 99 SLA, to je jedna výhoda, že ta dostupnost tam je zkrátka zaručená. A pak vlastně velký skok a pak až ten premium plán, který je v podstatě teda mnohem dražší, pak to nabízí mraky dalších funkcí, jako je třeba ten clustering, nebo můžete tu Rediscovi vzít a zasíťovat si v Azure. A pokud používáte Virtual Networks v Azure, tak můžete tu Rediscovi schovat třeba i za nějaký firewall a tak podobně. Ono tohle jako taky už teď přestává být úplně tak jako zajímavý, co se týče toho firewallu, protože přímo Rediscash už má taky možnost nastavit si nějaký pravidla firewallu a bohužel zase to platí zatím jenom pro ten premium plán. Výhoda toho provozování v Azure je samozřejmě, že tam nemáte vůbec žádnou zprávu, máte tam docela hezký monitoring, diagnostiku, můžete si posílat alerty zase, když se vám tam něco jakoby, když něco bude fungovat správně. Můžete si tam zapnout, vypnout SSL-ko a co se týče toho, ta persistence tak je podporováno jenom RDAB, to znamená vytváření těch snapshotů. Append only files podporovány nejsou. Upozorňuji na škálování, který je vyloženě mizerný. Kdybyste si četli, jak funguje to škálování, tak je to tam popsáno v hromadě pravidel a dají se si sjednotit do dvou jednoduchých. Za první škálování je jenom z basic na standard a za druhý škálovat můžete jenom směrem nahoru, co se týče množství paměti, kterou máte vyrazenou pro Redis. Nic z něho nemůžete. Nemůžete jít z premium na standard, nemůžete z premium na basic, nemůžete z basic na premium, nemůžete ze 150 MB na 100 MB. Takže jenom nahoru a jenom z basicu na standard. Což je docela nepříjemný, protože vy si vlastně nevytvoříte ten snapshot. Kdybyste měli například nějaký data uložený v rámci basic plánu, tak vy tam nevytvoříte ten snapshot, což je tedy nepříjemný. Takže je potřeba tohle promyslet. Tak, jenom v krátkosti, jak to vypadá v tom Azure. Ono tam toho úplně moc co ukazovat naštěstí ani není. Když se podíváme, tak mám tady otevřenou službu, jmenuje se Miroslav, volá se to Rediscash, tady najdeme. A co se týče nastavení, tak to je opravdu velice jednoduché. Mám tady jenom zaškrtávátko, jestli chci nebo nechci povolit SSL-ko. A mám tady uvedené porty, na kterých mi to běží a mám tady uvedenou Max Memory Policy. To je přesně to, když jste to chtěli používat jako LRU cache, tak tady si můžete nastavit tu strategii, s jakou se vám budou vyhazovat ty klíče z Rediscache. Plus nějaké množství vyhrazené paměti, do určité míry si to dá tady ovlivnit, do určité míry si ta Rediscache stejně veme trochu více, protože jsou tam nějaká režie, tam je nějaká další data se tam dodatečně ukládají, jsou tam třeba informace o tom, kdy naposled byly ty objekty použity a tak podobně klíče. Ještě jsem si to zavřel teďka. Ještě ukážu trochu ten monitoring, jak to vypadá, jaký to má teda benefit. Hnedka vlastně na hlavní stránce vidíte, že tady mám okamžitě přehled na to, kolik tam mám nějakých hitů a misses, to znamená nějaký, že se v podstatě nenašel ten daný klíč v té cache, který jsem potřeboval. Get sets, to znamená operace typu get a set. Kolik mi tam toho šlo. Tady mám počet connections, připojení. Protože samozřejmě každý ten plán, který si zvolíte v těch úrovních basic, premium, tak má i nějaké omezení co do počtu klientů. Takže tady mám docela dobrý přehled o tom, kolik tam těch klientů mám. Pak můžu používat metriky. Tady jsem si třeba vynesl cache hits a cache misses, což je v podstatě to samé jako tohle. Jenom jsem si tady mohl ještě vybrat, jaký typ třeba grafu, kam chci použít, za jaký období chci vidět tu statistiku a tak podobně. Takže tady si můžu docela živě dívat na to, v jakém stavu ta cache je. A samozřejmě jsou tady i možnost nastavení nějakých pravidel. A co se týče těch pravidel, tak to zase se vám může hodit. Když jsem třeba říkal, že tam máte omezení na počet connections, tak si tady můžu vytvořit pravidlo a říct, že když už tam těch connections bude třeba 220 a ten můj plán povoluje 250, tak si nechám poslat zprávu, abych věděl o tom, že už se blížím tomu limitu a že bych tam měl s tím něco začít dělat.
Nějaký autoscale tam zatím, pokud vím, ani není, že by se to dalo nějak automaticky nastavovat. A tady vidíte, že těch funkcí je tam po levé straně docela dost, ale krom toho, že jsou v preview, což by vůbec nevadilo, tak většina, no, v podstatě skoro všechny jsou vázané na ten premium plán. Tak, co nám ten čas docela krátký. Něco málo ke klíčům. Klíče můžou být streamem o velikosti až 512 MB, což si nemyslím, že někdo úplně využije. Doporučená je samozřejmě kratší délka klíčů, krom toho, že třeba ten output cache provider si vyrábí klíče, které jsou trochu delší, tak nechme ho být, ale my bychom si měli vytvářet kratší klíče, aby jsme byli schopni vůbec nějak dohledat. Doporučená je tady ta dvojtečková notace, protože většina těch klientů, se kterými se setkáte, pak umí jakoby rozbalovat třeba vizuálně ty jednotlivé klíče právě pro ty dvojtečky, jakoby namespaces to rozbaluje. Takže doporučená je určitě dvojtečka, žádný podtržítka, pomlčky nebo něco podobného. Životnost klíče získáte pomocí příkazu TTL, to jsme si ukázali. Vysvětlili jsme si tu likvidaci klíčů, jak probíhá. A to je ještě jednou tady odkaz na všechny ty příkazy, které v té Redis cache najdete. Teď se budeme už věnovat prakticky jenom nějakým použitím, tak letem světem. Asi to nejdůležitější, čemu ji můžete použít v tuhle Redis cache, je samozřejmě ten hlavní účel, a to je mezipaměť. Jsou tam ke zvážení dvě takové oblasti, a to samo sobě, jestli je lepší použít in-memory versus Redis. Samozřejmě vám nic nebrání ukládat si data přímo někam do paměti. Výhoda té Redis je samozřejmě v tom, že když ji budete mít na tom stejném serveru, na jakém vám běží vaše webová aplikace, tak když se vám třeba zrecykluje aplikační pool nebo celá ta aplikace, tak vy o ty data nepřijdete. Jo, pořád je máte v té Redis cache, ta běží někde stranou, má vyhrazenou paměť, ta data tam máte. A v momentě, když se vám ta aplikace znova spouští, tak už jakoby odpadá ten průšvih s tím, že se vám musí načítat do paměti různý kolekce, statický a tak podobně. To už všechno je předpřipraveno. Takže to je jedna rovina, ve které je potřeba uvažovat. A pak samozřejmě lokální versus distribuovaná. Můžete mít tu cache lokálně, a dokonce když budete v nějakým multitenantním prostředí a poběží vám ta aplikace na dvou počítačích, tak vám nic nebrání mít vlastně duplicitně tu cache. Na každém počítači můžete mít tu cache a cacheovat dvojmo. A v momentě, začne vám to vadit v momentě, když budete potřebovat ty klíče třeba invalidovat. Jo, protože jeden uživatel vám je řešen jedním počítačem, ten požadavek, ten uživatel řekne, že chce něco smazat, on to smaže, z té Redis cache se to vyhodí, ale druhý počítač má vlastní Redis a tam to vyhozený není. Takže to byste pak museli řešit docela nehezky, zase přes nějaký fronty, přes service bus nebo něco podobného. A tak pak už je lepší použít distribuovanou nějakou variantu Redis cache, v čem vám pomůže právě ten Azure, že se ze všech těch instancí připojíte na tu jednu jedinou Redis cache. A je po problému. Tak, ukládání řetězcových hodnot. Samozřejmě pokud cacheujete, tak to je to, co chcete nejčastěji. Chcete uložit HTML, nebo chcete vzít objekt, serializovat si ho do nějakého JSONu, uložit si JSON, anebo ukládat i nějaké konkrétní klíče. Standardně si tomu používají ty příkazy set a get a případně v tom klientovi, co jsme si ukázali, se na to používá právě string get na získání té dané hodnoty. Ono vám to vrátí jakousi Redis value, což je jenom jako jakýsi wrapper kolem standardního stringu. Pracuje se s tím pak úplně stejným způsobem. A použijete string set, čímž říkáte, že chcete nastavit klíč, který se jmenuje datum. Ukládám tam nějakou hodnotu, to znamená v mém případě je to asi nějaký date time. Teď si převedu do stringu a říkám na konci, jak dlouhou má mít životnost, to znamená 10 vteřin. Tak. A určitě stihnu tohoto demo, což je vůbec asi nejdůležitější, protože nejčastěji tu Redis cache třeba budete chtít použít jako output cache provider. Že jak to udělat? Ukážu vám, že je to fakt snadný. Potřebujete k tomu mít ty zmíněné NuGet balíčky. To už jsme si ukázali, je to ten NuGet balíček Redis Output Cache a ten druhý případně Session State Provider. A když si je nainstalujete, tak už web konfigu vám to automaticky vymyslí takovouhle konfiguraci, kde mám Output Cache, Default Provider se nastaví na My Redis Output Cache a tadyhle dole třeba vidíte, jak to vypadá.
mám tady uvedený host, což je ten localhost, IP adresa s portem, případně SSK, tady žádnej nemám, protože to nemám nějak zabezpečený, SSL na false. Tady nahoře je pak ukázáno, co tam můžete všechno nastavit, a kdybyste chtěli nastavit si tam Rediscash, která je na Azure, tak přímo na Azure, tady v sekci SS Keys, byste našli to, co pak potřebujete. Tak. Tímhle tím způsobem si nastavíte samotnou konfiguraci a teď jak to použít. Takže tím, že už ta aplikace teďka bude znát ten disk tohoto providera a říkáte, že je to výchozí provider, tak už vám vlastně nezbývá nic, než jít do nějakého kontroleru, kde chcete používat output cache. A je tady někdo, kdo nepoužívá output cache třeba vůbec, ani neví třeba, co to je. Abych nemluvil o něčem a nikdo nevěděl, o čem mluvím. Output cache je hodně často používaná. Takže tady třeba si můžu nastavit tu output cache úplně standardním způsobem. Samozřejmě úplně jedno, jakýho toho providera tam mám. Takže nic mi nebrání třeba v tom lokálně tam mít svůj nějaký ten standardní výchozí output cache provider a třeba pro nějakou produkční aplikaci tam použít tu Redis nebo tam použít lokální Redis versus tu Azureovskou Redis a tak podobně. Co týče session state provideru, to už nebudu ukazovat, je to úplně to samé. Konfigurace je úplně stejná, zase tady, tak jak tady mám tu output cache, tak tady je session state provider a prostě ukládáte do sessiony tak, jak jste zvyklí a prostě to nějakým způsobem funguje. Tak jak jsem zmínil, jedna z takových docela užitečných funkcí je pipelining. Motivační může být tady pravo dole, když vidíte počet odbavených requestů, což je získáno pomocí toho nástroje Redis Benchmark. A no, to tam není vidět celé, ale ta verze druhá, tak ta používá pipelining. Mám pocit, to bylo nastaveno 16 klientů. A v takovém případě pak, když ty klienti do toho začnou takhle nějakým způsobem bušit, tak ta propustnost je mnohem vyšší. A jediný vlastně, co tomu potřebujete udělat, aby se ty příkazy nějakým způsobem se sbíraly a řešily se v nějakých balíčkách, jako když to řeknu hodně obecněně, tak vy potřebujete používat funkce, které mají tu async variantu. To znamená, místo stringet použijete stringet async, když budete chtít používat, já nevím, set members, tak set members async a tak podobně. A pak v nějaký moment, když s těma hodnotama potřebujete pracovat, tak ta Redis cache je schopná právě tady ty úkony vyřešit nějakým způsobem pomocí multiplexeru mnohem rychleji a ušetřit ten provoz po té síti. Vy už pak s těmi hodnotami pracujete standardním způsobem, ale ta provoznost je tam vyšší. Ještě je pak jeden princip, který vám zase ukážu za chvilku, a to je Fire and Forgot. Teď se ještě podíváme na první použití té Redis cache. Krom toho, že tady můžete mít pro nějaké standardní cacheování hodnot, nebo tu output cache, tak tu Redis cache můžete použít na indexování. Určitě znáte takový ty typický našeptávátka třeba na e-shopech. Že vám někdo tam nahoře v tom okýnku zadá, nevím, třeba pes, a on vám to tam má najít krmivo pro psa, nějaký produkty nebo produktech pro psa. Samozřejmě v momentě, když tam někdo napíše nějaký klíč a vy začnete prohledávat relační úložiště, tohle nemění. A vy začnete prohledávat to relační úložiště, tak to stojí hromadu času. A není to úplně jakoby, není to pro ty uživatelé úplně přívětivý, když prostě dají nahoře v tom vyhledávátku, když ti něco vydává, tak to rozbalovátko se tam objeví po dvou vteřinách, tak to je k ničemu, to tam nemusí být. Takže vy si můžete pomoct tím, že budete indexovat. A budete indexovat tím způsobem, že třeba vezmete ten klíč, který tam uživatel uložil, z databáze se vám vrátí data, třeba ty produkty, budete to mít nastaveno na 10 produktů, vezmete si IDčka těch produktů, těch 10 IDček a nakešujete si ty IDčka například. No a pak samozřejmě, když podruhý ten uživatel zadá ten požadavek, vlastně stejné klíčové slova, si kouknete do Redise, jestli už tam náhodou nemáte ty jednotlivé hodnoty, a když zjistíte, že je tam máte, tak do té databáze už posíláte jenom dotaz na to, aby vám vrátil třeba podle toho primárního klíče těch 10 záznamů.
Samozřejmě pak ono najít ty záznamy podle toho PKčka je podstatně rychlejší, než když to tam hledáte v nějakých dlouhých stringách. Další použití jsou čítače nebo počítadla návštěv. Máte jednoduše třeba počítadlo někde na svojí webové stránce, počítáte návštěvy, tak místo toho, abyste každou návštěvu počítali tím způsobem, že se zavoláte do databáze, získáte si hodnotu, kolik tam máte návštěv třeba na nějakém článku nebo stránce, increment a uložit, tak místo toho můžete pod nějakým klíčem, třeba user 1 visits, tím říkám, že uživatel s ID 1 a s visits má nějaký počet návštěv. A já jenom řeknu, že chci inkrementovat ten počet návštěv. A mě v tuhle chvíli je pak úplně jedno, jaká hodnota v té Redis cache je. Jestli je tam 10, tak já tady třeba řeknu, zvýš mi to o 5. A mi to úplně šumá. A pak můžu mít nějakou jinou úlohu, která mi jenom sezbírá tyhle ty klíče a uloží mi to hromadně do té databáze. Nemusím se o to vůbec žádným způsobem starat. A samozřejmě tohle taky ještě není úplně nejoptimálnější řešení. Jsem říkal, že je mi to jedno, jakou hodnotu to tam nastaví. Tak v tomto případě se mi vrátí ta hodnota. To znamená, že pokud je v Redis cache třeba 10 nebo 15, tak se to zinkrementuje, je tam třeba 20 a vrátí mi to 20. Ale pokud mě to vůbec nezajímá a nechci to nikde ukázat, tak můžu nastavit v tom příkazu ještě na ten flag. Command flags, find and forget. A v tom případě já řeknu Redis cache, zvyš mi tam tu hodnotu opět a je mi úplně jedno, kolik tam je. A on ta Redis cache mi nebude nic vracet. Už nečekám na ten výsledek, nezajímá mě. Takže tím způsobem můžu třeba dělat tu inkrementaci a nemusím se vůbec starat o ty koneční hodnoty. Tak a vyberu poslední příklad, protože jsme pocit úplně na konci. A asi ten zásobník ještě zmíním. Ještě máš čas? Kolik mám času? Ale máš ještě minimálně půlky. Mělo to být 45 minut. Ještě zmíním fronty a zásobník. Jedna z datových struktur, které máte v Redis cache, tak jako jsme si ukazovali string, je třeba list. Ten list si můžete představit jako spojový seznam, nebo on je tak dokonce implementován. A tím je v podstatě předurčen k tomu, abyste tam snadno vkládali prvky, abyste snadno si vyzvedávali prvek, který je na začátku nebo na konci toho seznamu. A to z logiky věci je to úplně ideální pro použití jako zásobníku nebo fronty. Takže třeba teď zrovna budeme třeba na jednom projektu řešit takovou jednoduchou věc, že nám tam klient bude posílat IDčka nějakých objednávek, který chce aktualizovat. Ono to není úplně tak jako podstatný, protože když se to neaktualizuje, tak my si to pak později stejně doaktualizujeme. Takže si můžeme dovolit použít takovou hezkou frontu. Ten klient nám tam bude posílat IDčka, my si to budeme řadit do té fronty pomocí té Redis cache a automaticky to pak můžeme zase odbavovat a z té fronty to pak vyřazovat tady do tím pop. Vždycky pak samozřejmě záleží, když to tam skládáte zleva, tak pak musíte třeba vybírat zprava a naopak. Záleží, odkud tam ty hodnoty vkládáte a odkud je pak odebíráte. A ještě ukážu leaderboard. Leaderboard je taky pěkný použití. Si představíte, že chcete třeba zobrazit top články na vaší homepage, tak uložíte si je pod nějakým takzvaným certicetem, což je další datový typ, který je v Redis cache dostupný. Klíč se bude jmenovat top a tady budou mít IDčka těch jednotlivých článků a dáme nějaké score. A podle tohoto score si je pak můžu kdykoliv z té cache vytáhnout a zároveň, kdyby to třeba byly návštěvy a návštěvnost, tak já pak mohu používat různý speciální operace, jako je sorted increment, a jenom můžu říct, že pod klíčem to IDčko 884 chci zvýšit o jedničku a můžu tady ty čísla nějakým způsobem měnit a pak je zase z té cache snadno vytahovat. Můžu si říct, že chci prvních top 10 podle tohoto ranku se řadit, nebo že chci vrátit všechny, které mají třeba skoro mezi 800 a 1000. No a zase získám teda nějaký range IDček a zase pak z další databáze už se snadno dotáhnu. Takže tohle je hrozně častý použití Redis cache. Tak, ty ostatní příklady naleznete v té prezentaci, už nemáme úplně často tady probírat.
A zároveň ještě, když si pak půjdete na tu stránku odkaz.mdělomeno.redis, mně se to šíleně teďka začalo zpomalovat, tak tam naleznete odkaz i na demo na GitHubu. A to demo na GitHubu, když si v podstatě jenom spustíte, tak se vám tam zobrazí stránka s asi 12 příklady a můžete si to všechno proklikat a podívat se do zdrojáku, jak se s tou Rediskeší dá pracovat. Tak, už jít až úplně vypověděl službu. A to je, no vidíte, jak to pěkně bliká. Takže teď tuhle chvíli z mojí strany to všechno a dám ještě prostor vašim dotazům. Jsem tam neviděl nikdy autentizaci. Je to jenom vyblí nebo je to může nějak nastavit? Je tam jenom basic autentizace. A můžete si ji nastavit i na localhostu a v Azure je taky. Ta autentizace v Azure ta má podobu jenom nějakého primárního, respektive sekundárního klíče, který můžete použít. Není to tak, že byste tam měl jakoby nějaké uživatele, když by se přihlašovali. A ještě možná druhý dotaz. Licence toho Microsoftí reimplementace je jakoby volná k distribuci? Domnívám se, že jo, protože tím, že oni používají tu open source verzi, tak oni musí tu verzi taky mít jako open source. Teď mě možná i doopravte, ale jsem přesvědčen o tom, že to tak je. To je normální BSD licence. Teda diskeše. Tak jo, já vám děkuju. Přeji hezký zbytek Bootcampu.